Tohle to je environmentální rastrovací elektronový mikroskop, který jsme pojmenovali Aquasem 2. Ten environmentální mikroskop se jmenuje environmentální proto, že v komoře vzorku může být tlak, který je blízký tomu prostředí, v kterém žijeme. A tenhle ten mikroskop si umíme sami opravit, vyčistit, umíme si s ním cokoliv udělat. A to je pro nás velmi důležité, mimo jiné proto, aby ten výzkum nestál 10x až 100x tolik, co vlastně stojí. A díky tomu, že máme 30 let know-how, tak už přesně víme, co potřebujeme a umíme si ten mikroskop tak přizpůsobit, aby vlastně fungoval lépe než řada komerčních mikroskopů. Doktor Neděla začal spolupracovat s docentem Dominikem Hegerem z Masarykovy univerzity. Ten se zabývá především chemickým výzkumem nečistot na ledu. Výsledek jejich společného výzkumu se dostal k doktoru Xing Yangovi z Cambridgeské univerzity, kterého velmi zaujal. Xin Yang je matematik, který se zajímá o modelování chování věcí v atmosféře. A jedna z těch otázek, kterou on si položil, je, proč vznikají nad Antarktidou mraky. Jedna z hypotéz byla, že se berou z takzvaných frost flowers, z ledových květů, přes které, když vane vítr, tak by se mohly rozbít a vytvořit se aerosol, který vzlítne do atmosféry a na něm by tedy kondenzovala voda a vznikaly buď to mraky nebo ledové krystalky. Tým brněnských vědců se rozhodl ledové květy pozorovat. Ledové květy u nás známe jako obrazce na zamrzlých oknech. Květy, které vědci pozorovali, jsou ale velmi slané, pochází totiž z mořské vody. Pro svůj výzkum si museli tyto květy sami vypěstovat. A jak pozorování dopadlo? Takže to jsou vlastně výsledky pozorování těch ledových květů. Ono to vypadá velmi jednoduše, ale my jsme pomocí matematicko-fyzikálních simulací museli nejdříve spočítat rychlost proudění větru nebo vzduchu uvnitř v tom mikroskopu. My jsme museli nasimulovat tlak tak, aby jsme se dostali co nejblíže podmínkám na té Antarktidě. A když jsme to dokázali a když jsme zvládli ty vzorky připravit a transportovat je do mikroskopu, tak jsme právě mohli začít ty vzorky pozorovat v nějakém dynamickém procesu. A to je právě ten dynamický proces. Tady to je povrch toho ledového květu, který se velmi pomalu odpařuje. A tohle jsou ty útržky na okraji těch ledových květů, které právě jsme si původně mysleli, že se budou odlamovat. A ukázalo se, že ta struktura je viskózní, taková ta medová povaha, že se ty konečky, kousky spíše táhnou a vracejí se zpět do toho vzorku. To znamená, nejsou uvolňovány do atmosféry, což bylo to velké zjištění. Z tohohle výzkumu by vyplynulo, že ledové květy se těžko lámou a tudíž se z nich těžko vytváří aerosol, takže spíš nepřispívají k tomu, aby na nich vznikaly mraky. Většinou, když si nějaký vědec ten mikroskop koupí, tak ho používá. My ho vyvíjíme, vylepšujeme, proto tomu velmi dobře rozumíme a proto jsme schopni, když přijde nějaký vědecký partner, tak jsme schopni ten mikroskop přestavět tak, aby to pokud možno co nejvíc vyhovovalo jeho vzorkům. Aby jsme jim schopni ukázat něco, co doposud neviděli a co nikde jinde nemůžou vidět, protože obdobné mikroskopy v takové kvalitě vlastně nejsou. Pokud máme takovou základnu mikroskopickou, pokud máme takovéhle technologie, tak pak je možné přispět jakýmkoliv kolegům v oblasti vědy a výzkumu a je možné dělat například takové objevy, jako byly představeny z Frost Flowers.